Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Tohle je poslední video, který na mém kanále uvidíte, poslední video roku 2021. Já jsem si dal velkou pauzu, teď už týden před Vánocem jsem nepracoval, tudíž snažil jsem se vyhejbat internetu, ale byl jsem, prostě je to taková droga, sledovat různé věci. Každopádně nenatáčel jsem, fakt jsem jako odpočíval, věnoval jsem se rodině, a, a odpočíval jsem hodně jsem odpočíval tak, a doufám, že jste si a, rok 2021 užili já jsem si ho užil velice bylo tam pro mě a, hodně změn pracovní rodinný prostě, prostě všechny možný druhy změn a myslím si, že jsem to nějakým způsobem a probruslil a doufám, že i vám se povedlo to, co jste načali tak a dokončit a dokončit úspěšně a, příští rok bude dost náročný, protože uh, myslím si, že ten blbej uh, humbuk kolem koronaviru tady bude pořád a musíme se tomu nějakým způsobem postavit. A já jsem se rozhodl, že budu dělat ne, že bych bojoval proti koronaviru, ale budu uh, zase rozvíjet svoje aktivity dál. A myslím si, že na tomhle kanále, který sledujete, který sledujete hodně dlouho, uh, že Budou malé změny, bude tady uh, víc videí ze střelnice, protože jsem se domluvil uh, s dvoma střelnicama a s několika lidma, kteří se na střelnicích pohybují. Takže tady bude víc takových těch uh, střeleckých videí nebo videí ohledně zbraní. No a potom taková ta moje klasika. Tak, uh, než to ukončím, tak jsem se s váma chtěl připít, sice jenom takhle virtuálně, ale dáme si tady, já jsem tady, tady je všechno, ale. Uh, nemám tady panáka, že si dám takhle room. tak na vás, na zdraví. Vždyť hmm, hmm. uh, se dívíte, že poslední uh, den v roce nebo poslední hodiny v roce trávím v kanceláři. Uh, je to fakt jenom proto, abych natočil tohleto video, abych si tady vzal poslední věci, které potřebuju a Uh, dostanu se sem vlastně až za rok, takže pohoda. <laughs> uh, já jsem dokonce nechal doma kameru. Říkal jsem si, když je tady věfina, a když mám mobilní telefon, tak uh, natočím to poslední video na mobil, protože je nějaká horší kvalita díky tomu mobilu. Doufám, že to omluvíte. Já jsem ještě než uh, uh, jsem začal točit poslední... Moment, mol. Ml. mi nežral věci. Než jsem se rozhodl natočit tohle video, poslední, letošního roku, tak jsem chtěl ještě udělat poděkování, jak jsem si říkal, spojím to dohromady, bylo se vlastně prostě vydávat 10 videí. Chtěl jsem vám poděkovat za to, že sledujete a že lajkujete, že sdílíte, že píšete komentáře. Já natáčím od roku 2008, posledních pár let to takhle jde pěkně nahoru všechno. A když se vám teďka chvilku o číslech, tak uh, před pár dny uh, můj kanál udělal 15 milionů zhlédnutí, takže tam lehce přes 15 milionů zhlédnutí, teda já ty zhlédnutí neudělal, to jste udělali vy a za to vám moc děkuju, fakt jako to je obrovské číslo, <laughs> nikdy mi ani nenapadlo, je, že něco takového uh, nastane. Uh, je tady přes 37 tisíc uh, sledujících a myslím, že uh, my ty metriky psali, že jste napsali asi 4,5 tisíce komentářů za rok. To si myslím, že je fajn. Snažím se na to odpovídat, ale já už jsem to někde říkal a řeknu to i tady na tom videu. Mám to postaven momentálně tak, že YouTube, na YouTube mám seriózní videa, na Instagramu Mám potom fotky a na TikToku odpovídám právě na různé dotazy. Takže pokud máte tuhle platformu, tak tam se mě můžete na cokoliv ptát. No, to je všechno. Já vám chci popřát hodně zdraví, štěstí, lásky, síly, peněz, já nevím čeho, všeho, úspěchu do uh, příštího roku. No a tohle je fakt poslední video. Teď před chvilkou vyšlo video z výletu, ale to už jsme týden zpátky. Z toho výletu, každopádně tohle je fakt poslední a uh, další bude až za rok. Rok budete muset čekat, to znamená, teď je rok 2021 a další video bude až v roce 2022. Užijte si to, nebožerte se, nedělejte blbosti, ať vám zůstanou všechny prsty, oči zdraví a tak dále. Znáte to i všechny ostatní údy, samozřejmě zdraví a funkční. No a uvidíme se v příštím roce, zase tady na tom kanále. Tak se mějte krásně a čau. A jo, děkuji za projevenou důvěru. Lajky, odběry a tak dále. Ne, že by to jako bylo něco platné, ale je to příjemné, to velice příjemné sledovat to, jak se to vyvíjí a že se vám to líbí. Aspoň takový, to, že dáte like, anebo že napíšete komentář, je taková zpětná vazba, že se vám ta tvorba líbí. To je vše, já už mlčím a už budu jenom pít. Čau.